Vápnici povede Zdeňka Leštišinová, místo starostou bude Pavlička. Víme, kdo vyhrál soutěž o nejlepší recept na svatomartinskou husu. Mladší žákyně frenštátských volejbalistů se udrželi v elitní skupině. Dobrý den, jsme tady s novými reportážemi frenštátského týdne. Vítám vás u jeho sledování. Ve Frenštátě pod Radhoštěm už se ví, kdo povede město v dalších 4 letech. Na funkcích starosty a místostarosty nedochází ke změně. Nové tváře jsou ale mezi zastupiteli a radními. Byli jsme u toho, když se volilo nové vedení radnice. Na prvním slavnostním zasedání se ve čtvrtek 6. listopadu sešli nově zvolení zastupitelé Frenštátu pod Radhoštěm. Na začátek zazněla česká státní hymna a zastupitelé podepsali a vyslovili slavnostní slib. Slibuji. Hlasovalo se o funkcích starosty a místostarosty. S opozičním návrhem přišel Jan Břuska, zvolený za KSČM. Dávám návrh na zvolení starostou města na budoucí volební období pana magistra Jiřího Novotného. Tento návrh nakonec neprošel a do čela města tak na další 4 roky usedne dosavadní starostka Zdeňka Leščišinová ze sdružení Naše Beskydy. Místo starostou byl zvolen sociální demokrat Pavel Mička. My jsme začali spoustu práce v tom minulém volebním období, takže tím prvním cílem určitě bude dokončit to, k čemu jsme se zavázali. No a samozřejmě všichni jsme vstupovali vlastně do toho volebního období s nějakými cíly a plány. Je nás 8 subjektů v zastupitelstvu a bude naším úkolem nás 21 skloubit všechny ty představy a cíle, abychom se na nich dokázali zhodnout. Budeme kontinuálně plnit ty úkoly, které trvají, a dále se potom dohodneme na aktualizovaném plánu rozvoje města a stanovíme si priority pro následující volební období. Městské radě zasednou Alois Jaroš ze sdružení Naše Beskydy, Jiří Jurek z KDU-ČSL, Katuše Mráčková z ČSSD a Leo Bartoš s Jiřím Raškou ze sdružení nezávislých kandidátů FREN. Všichni říkají, že jsem si ušil na sebe bič. Někteří se ptají, jestli to vůbec budu stíhat, takže já doufám, že jo. Když bych náhodou něco nevěděl, jakože jsem nový, tak doufám, že mi kolegové pomůžou. Nová rada města začne jednat ve čtvrtek 13. listopadu a další schůze čeká frenštátské zastupitele ve čtvrtek 11. prosince. Už po páté byla letos ve Frenštátě pod Radhoštěm vyhlášena soutěž o nejlepší recept na svatomartinskou husu. Zájemci posílali své receptury a odborná porota nakonec vybrala 3 nejzajímavější. Pojďte se podívat, kdo si zasloužil medaili pro vítěze. Pátek 7. listopadu patřil na frenštátské hotelové škole přípravě a podávání jídel podle receptů přihlášených do soutěže o nejlepší svatomartinskou husu. Od časného rána je chystal tým místních žáků a učitelů. Jeden to měl na 8 hodin, čili jsme museli dodržet standardně postup, čili jsme začínali velice brzy ráno. Jsme teda samozřejmě si připravovali suroviny podle těch receptur a snažili jsme se nějakým způsobem to zpracovat a uvést to tak jakoby do celkového. Ať se to teda odvaří, ať tam vtiskneme aspoň trochu takový ten námět toho člověka, který tu recepturu vytvořil. Jako nejlepší a nejchutnější nakonec porotci zvolili marinovanou svatomartinskou husu s rolovaným bramborovým knedlíkem a vonavým červeným a jablečným bílým zelím. Autorkou je Ludmila Klimovská z místního domova Hortenzie, která k vymýšlení receptu přizvala i kolektiv přátel a spoluvidlících. Tak jsme to tak dávali dokupy, jak každý něco řekl, no a potom oni souhlasili s tím, že ten jakýsi zajímavý, no tak jsme to poslali. No. Co říkáte na to, že jste vyhráli? No je to pomoc, je to fajn. Naše hodnotící komise se jednoznačně zhodla na tom, jaké udělíme pořadí těch jednotlivých pokrmů, což na těch soutěžích takhle bývá. Soutěž o nejlepší recept je symbolická tím, že město Frenštát pod Radhoštěm má jako jediné ve svém znaku svatého Martina společně s husami. Vítězové budou slavnostně vyhlášeni také při slavnostním otevření Martinského trhu tuto sobotu v 10 hodin dopoledne. Netradiční pracovní den měli v pondělí 10. listopadu zaměstnanci jedné z frenštátských továren. Práci jim zařídili členové Českého svazu ochránců přírody z Rožnova pod Radhoštěm. V rámci dobrovolnické aktivity společně udržují vzácnou beskydskou louku.
Jeden pracovní den strávili dobrovolníci z Frenštátu pod Radhoštěm spoluprací se členy rožnovské organizace ČSOP Salamandr. Na území bývalé vojenské střelnice v Trojanovicích byly objeveny vzácné květiny a na poměrně malé ploše žije až 40 druhů motýlů. Taky proto byla lokalita zařazena do první zóny chráněné krajinné oblasti Beskydy, do cenných území. Takového zajímavého území si všiml taky Český svaz ochránců přírody Salamandr z Rožnova a rozhodl se, že o tak pěknou lokalitu by chtěl dlouhodobě pečovat. Důležité teda bylo, když jsme tady na tu lokalitu přišli, vyřezat náletové dřeviny. To se děje i zrovna teď, pořád to pokračuje, té práce je tady hodně. V rámci projektu nazvaného Dobrovolníci a ovce pro krajinu se podařilo pořídit také několik ovcí, které přirozeně pomáhají obnově přírody. Ovce Valašky jsme pořídili v minulém roce a myslíme si, že je toto nejlepší, co pro tu následnou péči o spoustu lokalit může být, protože pastva ovci v Beskydech jakoby nějakou přirozenou údržbou, člověk nemá starost kam potom dá tu trávu, když to poseče a podobně. Na obnovu vzácného území v Trojanovicích finančně přispěla také místní továrna. Vedení podniku podpořilo i 15 dobrovolníků, kteří na místo vyrazili v rámci své pracovní doby. Dneska jsme se tady sešli povětšinou s firmy Continental, frenštátské továrny, a jsme většinou z oddělení kvality, výroby a řízení výrobních technologií. Dneska nejsme v práci, protože jsme se rozhodli pomoct přispět vlastní silou, která je takzvaně zadarmo, ale je pro dobrou věc a tahle krajina, to je to, proč je to tady tak hezké a jedinečné. I díky práci dobrovolníků tak můžete na území bývalé vojenské střelnice objevit například vzácné druhy orchidejí nebo pozorovat desítky druhů motýlů. Mladší žákyně frenštátských volejbalistů postoupili do první skupiny krajského poháru. O udržení mezi elitou úspěšně bojovali na turnaji, který hráli doma v tělocvičnách základní školy Záhuní. Volejbalový oddíl TJ Frenštát pod Radhoštěm pořádal druhý turnaj krajského poháru mladších žákyň. Domácí tým po předchozím vítězství v prvním turnaji postoupil do elitní skupiny a v tělocvičně základní školy Záhuní hostil nejlepší celky soutěže. Z Nového Jičína přijeli dva výběry a čtveřici doplnil největší favorit celého turnaje Friedland nad Ostravicí. Frenštát v žluto-zelených dresech nastoupil v úvodním utkání proti novojičínskému Ačku. První set prohrál poměrně rychle, 15-25. Po důrazné domluvě trenéra Bohuslava Morávka se frenštátské mladší žačky ve druhé sadě výrazně zlepšily. Spadla z nich zbytečná nervozita a se silnými soupeřkami hráli hodně vyrovnanou partii. Výsledek setu byl dlouho na vážkách. Rozhodli o něm až poslední míče. Při nich se více dařilo hostujícímu celku. Domácí set nakonec prohráli 24-26. Ve druhém zápase si ale spravili chuť. Porazili v něm nový Jičín B2-1 a tím si zajistili třetí místo v turnaji, které je udrželo v první skupině. Suverénním vítězem turnaje se stal Friedland nad Ostravicí. Hraje v černých dresech. Ve třech zápasech ztratil pouze jediný set, a to právě v tomto střetnutí s novým Jičínem A, který skončil druhý. Další, v pořadí už třetí turnaj, se bude hrát 6. prosince a jeho hostitelem je volejbalový klub Beskyd Friedland. Vysílání zpráv z Frenštátu pod Radhoštěm je u konce. Na nové události se můžete těšit zase ve středu. Pěkný den a naviděnou.